mluvil ve 20. kole. Karvina doma hrála nerozhodně s Opavou znovu. Při zatím jediném venkovním jarním zápase Karvina prohrála v Horeškém Hradišti se Slováckem 0-2. Kingue. České dvojici s Matějem Chalušem. Matěj Chaluš, podobně jako Jan Matoušek a také Olivier Kingue, přišli těsně před koncem přestupního období. Všechno si poradil s Krivákem a přesně pálil na zadní tyč. Jan Matoušek sa. Přece jen to jeho vytížení na podzim ve Slavii bylo hodně malé. Té nabité konkurenci se neprosadil. Navíc laboroval také se zraněním, stejně jako mohl hodně pomoci v tom boji o záchranu. Kingue. Domácí budou hazovat. Martin Berkovec. Jasná jednička mezi karvinskými tyčemi. Karkovec zatím nechyběl ani minutu v letošní ligové sezóně. Tregler. Hodně riskantní přihrávka na nového. V minulosti také dresu pražských Bohemians. A hrával i v Příbrami. Jaroslav Tregler. Roman Květ. Olivier Kingue, Jaroslav Tregler. Už jako náctiletý začal pravidelně v Příbrami hrát ligu. Říkal jsem, že hraje už svoji pátou sezónu. Tedy od svých 18 let nastupuje za Příbram. 30letý gólman Karviné. Tregler, Kingue. Matoušek v souboji s Krivákem. Kingue. Chaluš šel důrazně do souboje. Fasta v Zlín. Květ, Kingue. Tregler. Emanuel Antvi. Také on prošel pražskou Slávii. Kočí. Kingue. To, že nehraje Jan Rezek. Kromě Reska dnes nemohou hrát ani Slepička, Boháč a Soldát. Na druhé straně chybí je Drexa, Puchl a Letič. Galuška. Ale míč uvidelně. Před tímto ročníkem měl na svém kontě pouze jeden jediný ligový start. A také tuto sezónu začal jako dvojka. Jedničkou byl Milan Švenger. Čár v minulosti hrál také za slovenskou reprezentaci. Připsal si dva starty. A působení v Karviné je jeho. Kingue. Matěj Chaluš. Kočí hledal Jablonského, ale tu přihrávku zachytil Čolič. Jarní zápasy. Faško, teď mu míč odskočil po autem hazování Lazara Dordeviče. A Čolič. Galuška. Wagner. Byl faulován.
Souboj. Kingue. Martin Berg. Na zemi zůstává ležet jen Matoušek, ale hra pokračuje dál. Kingue. Fantiš. Až teď je rozhodčí Tregler. Na straně domácích je vidět jasná snaha o co nejrychlejší přechod do útoku. V pražských Bohemians. Působil i v druholigovém Táborsku. Roman Květ. Paško. Krivák. Čolič. Doma v Bosně hrál za Mostar a také za Olympic Sarajevo, odkud přišel do Karviné. Petr. To je Tomáš Jablonský. Tomáš Jablonský se vrátil. No. Nový. Rána. Reprezentant Turkmenistánu Ruslan Mingazov. V české lize si jméno udělal v Jablonci, kam přišel z lotyšské Rigi. A proto si ho vyhlédla Slavia. Fantiš letos měl překonat hranici 200 zápasů v české lize. Pakliže bude zdráv a odehraje většinu zápasů, které zbývá. Tým Fortuna ligy. Karvina dokázala vyhrát pouze v Opavě, kde na podzim zvítězila 3-1. Doku, jak už jsem říkal, proti Příbrami a také překvapivě proti Jablonci v 18. kole, kdy Karvina vyhrála doma 2-1. A to je zatím poslední karvinské vítězství. Kingue teď zbrzdil akci, což hodně rozčílilo Josefa Caplára. Ale dá se očekávat jeho brzký návrat do hry. Tregler. Antvi. Teď Matoušek nepřesně na Květa. A faulovaný Michal Faško. Martinovi, Míčeště. Už jsem říkal, v tom posledním zápase těchto dvou týmů tady na stadionu u Litavky domácí Příbram vyhrál 4-2. Bylo to na jaře v sezóně. Po Galuškovi znovu Michal Faško. Obešel Květa. A Karvina bude ve 43. minutě. Mingazov. Květ Mingazov, ale Budínský už byl v kontaktu s Mingazovem. Fantiš, Matoušek. Antvi. Kingue. Chaluš. Tak největší možnost karvinští měli až v nastavení prvního poločasu. Ještě tam zůstává v 16 ležet Milan s Jabloncem 1-0. 17 hodin se pak bude hrát ještě utkání Liberec Sparta. Matoušek.
out Čoliče. Kterého atakuje Petr Galuška. Wagner. Antiš v souboji s Rundičem. Balua. Galuška. Kingue. Vidíme hodně nakopávaných míčů. Souboje Kingue, Balua. Balua. Balován Kingue. Wagner. Wagner je útočník, který umí udržet míč. Má robust. Vagi, blíž! Tregler, Matoušek. Řada hráčů Příbramy se nechce pouštět do nějakého zbytečného rizika. A raději volí straně Karvinských. Chystá střídání. Ale předtím ještě roh, který si Martin Nový zopakuje. Jen to zaučilo po rohu Martina Nového ještě. Zakončoval Kingue. A teď dojde. Matoušek. Tregler. Kingue. Udělal. Čolič. Stále Čolič. Balua. Rána mu nesedla. Egon Hůch v zimě přišel do Příbramy. A nula díky brance Jana Matouška. Příbram stále drží čisté konto. Balua. Moravec. Balua. Ale před ním Tregler Kingue. Trochu riskantně, ale vyšlo mu to. Jablonský. Tady bude Egon Vůch. Kingue. Jablonský. Egon Vůch. Karvina, kromě toho, že lize boje o záchranu, tak je stále ve hře v Molkapu. Finále Karvinou čeká pražská Slávie. Utkání se bude hrát na začátku dubna. To Příbram, ta už hraje pouze ligu, protože z poháru vypadla s Bohemkou. Diváky, že bychom mohli být svědky zápasu s vysokým počtem branek, ale té doby jsme právě teď. Hřiště opouští Tomáš Jablonský. A místo něj tedy nastupuje Ibrahim Keita, 22letý borec, kterého si Příbram vyhlédla v Radotíně.
Chaluš. Kingue. Egon Vůch. Moravec. Šanci. Ve druhé půli neměla žádnou. Kingue. No a pak Karvinští je nevyužili velkou možnost, kterou měl Moravec s Wagnerem. Kingue. Matoušek. Kingue. Tregler. Květ. Květ znovu přirávka dozadu. Jako by se Roman Květ bál hrát. Kingue. Teď Balua byl teď úplně volný na pravé straně, ale Jordějevič přirávku nasměroval na Wagnera. Vchází se 27. Radek Wolter. Radek Wolter, to je